přátelé, je nádherný poslední listopadový den a já jedu za Markétou Vostrou, aby mi pověděla astrologický předpoklad a také, co říkají karty, o prosinci 2020, protože nemůžeme dělat gošárny. A ve druhé části se jí potom zeptám na ono magické opět datum 21.12., kdy má být velká konjunkce Jupitera a Saturnu, největší po 800 letech, a kdy má ze slunce mířit na lidstvo nějaká super vibrační slunečná energie, která nám má opět, pokolikáté už, změnit DNA a učinit nás lepšími. Přiznám se, že můj vnitřní pocit je, že to za nás vibrace neudělají, ale jsem moc zvědavý, co na to řekne Markéta. Shodou okolností je to kousek od bytu a krásného bydliště Richarda Stříbrného. Všechno je to tady na malé straně. Jezdím sem moc rád a jak jsem řekl, když už nemůžeme dělat gošárny kvůli situaci, tak můžeme točit videa a můžeme být dobrými, pozitivními lidmi. Tak se těším na Markétu a děkuju, přátelé. Markéto, já tě moc zdravím a děkuju opět za přijetí. Tady u tebe doma. Ahoj. Ahoj. My jsme se domluvili, vzhledem k tomu, že nemůžeme dělat gošárny, kde bys byla jedním z milých hostů, že trošičku povíš úplně jednoduše a obyčejně, co říkají hvězdy a co říkají karty o prosinci 2020, o téhle době. A teď bych se tě chtěl zeptat speciálně na ten prosinec, na tu dobu předvánoční a vánoční. A těším se, co mi povíš. No, já jsem sama zvědavá. Co přijde, ale jsem zvědavá, protože samozřejmě ty predikce toho prahu lidstva tady jsou. Zimní slunovrát se odehraje v energiích propojení Jupitera Saturna na prvním stupni vodnáře, což je velká událost, což je událost zvící velikosti betlémské hvězdy. Takže samozřejmě 21. se toho moc stát nemusí. Ono to spíš odstartuje energeticky nějakou novou etapu, epochu, cyklus. Jo? Tohle by měl být opravdu ten symbolický práh lidstva nebo pomyslný symbolický začátek věku vodnáře. I když já věk vodnáře vnímám symbolicky víc jako dobu nebo okamžik, kdy se pozemšťanovi dokázal dostat na oběžnou dráhu, vlastně odpojit se od země. Ty máš na mysli cestu na měsíc? Cestu na měsíc. Uh-huh. Ale toto je údajně vnímáno jako regulérní začátek věku vodnáře, ale ono se to tak, ty procesy mísí, když se začíná čistit řeka, tak ono chvíli trvá, než se odplaví to, co ji nějakým způsobem znečistilo. Tudíž ani toto bych nevnímala jako a od 22. je všechno jinak. Od 22. spíše může začít a bude to trvat dobu, jakou potřebujeme my lidstvo, proces osvobozování, protože když si vezmeme nějakou analogii se současnou situací, Saturn v Kozorohu. Saturn v Kozorohu byl v době, kdy se odehrála revoluce v 89. A ono můžeme vnímat nějakou analogii, protože v okamžiku, kdy vstoupí Saturn do vodnáře, tak se nám všem ozve taková ta důležitá pravda, do jaké míry jsme svobodní, anebo nejsme. Tu svobodu teď nemyslím čistě to, co se děje momentálně s koronavirem, ale vůbec i svobodu vnitřní. Jo? Protože stejně jako v 89. asi si pamatuješ, jak se začaly společnost nebo společensko-politické souvislosti, jak se to začínalo karikovat. Jo? Jak tam byly některé věci už tak absurdní. Co ti máš na mysli? Ale tak třeba Miloše Jakeše a jeho bojlery a brojlery, prostě jsme pamětníci. A určité analogie tady být mohou. Ty věci se stupňují a karikují způsobem, abychom si jich opravdu všimli.
Jo, je to stejný. Je čas Vánoc, nebo bude čas Vánoc a já miluju analogii a symbolismus pohádek. Mm-hmm. To znamená, to, jak se všichni diví, to je pro děti, čarodějnice vzala Jenička Mařenku a teď by jako s chutí šoupla do té pece. Ježišmarja, tohle čteme večer před spaním dětem, ale on je to tam ten vykřičník, jo? On je to tam ten moment, něco se odehrává a pozor, tady přichází opravdu důležitý moment neudělat chybu. Já si myslím, že to je teď, to je ten práh lidstva, přichází tady vykřičník, Saturn po 30 letech se nás přichází každýho zeptat, jak jsi svoboden, co si pod tou svobodou představuješ, dělat si, co chci, to úplně nejde. Jo, jsme tady v nějakém společenství, nějaké symbioze, a tak když je nějakým způsobem narušená, tak lidstvo jako takové vzkvétati nemůže. Takže každému z nás, jak na osobní rovině, tak na celospolečenské rovině, přistane téma svoboda. A můžeme samozřejmě dobu covidí brát z hlediska obrovského toku informací, což vnímám jako babylonskou věž. Každý si mluví svoje, každý něčemu věří, za chvíli věří něčemu jinému. Těch informací je strašně moc. Asi už to nikoho moc ani nebaví poslouchat, protože pravda se neví. Nebo se ví útržkovitě, prostou konspirační teorie, nesmysly, něco, co má opodstatnění. Jo, prostě nějak se to valí. A, takže to je jedna vrstva. Další vrstva je zdravotně, co se to opravdu děje s naším zdravím. Ale mě zajímá, vzhledem k té práci, kterou dělám, ta symbolická vrstva. A to jsou ty zavázané pusy, to je ten odstup a to je to. Kam jsme to jako lidstvo v uvozovkách dopracovali, jaký odstup si od sebe držíme, od lidství, a to je vodnář. Ten přináší téma lidskosti, toho, co je dobré pro člověka, lidskosti ve smyslu soucitu, pomoci. Jo, tudíž symbolicky, když bych to vzal, Saturn nám to momentálně nám to dává do takového jasně zřetelného obrazu, musíme se sebe stranit. Mm-hmm. A je pod tohle potřeba změnit, vlastně, aby ty lidi se zase propojili a propojili se normálně. Propojili se, že samozřejmě trpějí hospody, trpějí lidi, že tam nemůžou sedět, ale tady je potřeba propojit se i zastřízliva. Nejenom jako, když prostě jdem zachlastat, nebo v hněvu, nebo v nějakých konfliktech, kdy nás propoje ta karma, afekt. Ale opravdu normálně, propojovat se normálně v pohodě. Takový radostným setkávání se, jo? Takže tohle všechno nám teď Saturn, který tam bude necelý 3 roky transitovat pod nářem, tak to nám bude zodpovídat tyto otázky. Děkuju. Já se dovolím zeptat nebo poznamenat, že já vlastně už co se takzvaně věnuju, teda té takzvané ezoterice a duchovnosti a točím tahle videa, tak jsem už vlastně zažil velké množství ohlášek, že lidstvo se skokem změní, počínaje, že o tím slavným datem 21.12.2012, ale i mezi tím jsme různé, otvíráme lví brány a tak dále. A chtěl bych se tě zeptat, neboť přiznám, že v sobě mám jistý skepticismus, jestli si jako náhodou lidi nemyslej, že to něco, nebo někdo, nebo nějaká konjunkce Saturna s Jupiterem udělá za ně. Jestli by si něco řekla k tomu, co jsou podpůrné okolnosti, ale co musí člověk udělat sám? Protože za nás, podle mého názoru a podle mé osobní zkušenosti, to nikdo neudělá. Ale pochopitelně, když se říká, že pánbůh má jen jedny ruce, to jsou ty naše, ono budou vytvořeny, a to je pořád vidět, že jo, jak dělám astrologii, tak jsou vytvořeny předpoklady, jsou vytvořeny situace, na které budeme potřebovat reagovat jinak, než jsme zvyklí, a to jsou ty proměny. Jo? Takže to lidstvo se skokově těžko změní, protože
Vědomí návyky, postoje, podvědomí návyky, dogmata, mýty z rodu, kam by se to za ten den jako přesunula. To je dost velká, vlastně dost velký materiálový objem. Takže spíš budeme nuceni reagovat jinak. A zase ono je to daný, můžeme reagovat jinak, nebo musíme reagovat jinak. Jo? Mezi mohu a musím je poměrně velký rozdíl a je to ta svoboda a nesvoboda svým způsobem, protože když pluji s proudem těch energií, vnímám je, nějakým způsobem rozumem, chápu je, cítím, co po mně chce můj příběh a jsem s ním v součinnosti, tak mohu. Ale jakmile jdu proti vichřici, tak pak musím, jo? Pak zaletím někam a odtamtud musím. Takže myslím si, že co se týká vnitřní svobody, strachu, bylo toho teď řečeno už hodně. To se všechno bude postupně rozpouštět, zvědomovat, chápat, měnit postoje. Domnívám se, že to nebude jinak, než to bylo doposud. Pořád žijeme, příběhy jsme do nich povoláni, to je to povolání a tvoříme je nebo spolutváříme je tak, jak umíme, jak, v jaký vývojové fázi jsme, zralosti, stupni chápání, vědomí. Takže nemyslím si, že bude něco zázračně úplně jinak, ale třeba bych i věřila tomu, že se v této době zrodí, protože to jsou velmi silné momenty energetické, zrodí lidé, kteří v sobě budou mít svobodu nesmírně přirozeně ukotvenou. A pro ty generace, jejich třeba středního věku, to už bude jinak. Dobře. Říkáš to moc krásně a říkáš to tak jako z mého pohledu velmi obezřetně. Já vím, že umíš být i taková trošku jako střelkyně a dovolím si tě v té další části poprosit a vyprovokovat případně otázkou, co by si řekla mírně dekomponovanému člověku, teď nemyslím ku podivu sebe, který by tady přišel a řekl paní Markéto, paní Ostrá, já jsem takový ten trochu nakročený duchovně, už to tak začínám trochu cítit, mám zároveň velké pochybnosti. Prosím vás, co se teďko bude dít v tom prosinci? Mám se radovat, mám se bát? A co by si vlastně poradila tomu, on neexistuje zprůměrovaný divák. A přesto jako člověk, protože většinou se na ta videa dívají lidi, kteří už jsou trošku na cestě, ale úplně jasno nemají. Stejně jako ani Igor úplně jasno nemá. Víš co? Tady nebudu střelkyně. Obezřetná snad asi taky ne, ale ono se děje něco, co tady nebylo spoustu set let. My tu energii neznáme. To není energie, kterou obsahuje naše zkušenost, nějaká podvědomá, vědomá reakce. A promiň, myslíš, to, který proces? Teďkon ten zimní slunovrat, ta konjunkce Jupitera, Saturna. Hovoří se o 800 letech, že 800 let to nebylo. Takže víš, jako pamatuješ si, co bylo před 800 lety? Já úplně ne. A tudíž já nevím, co to udělá. Opravdu nevím, netuším. Celou dobu tohodle roku 2020, který je opravdu pozoruhodný, jsou takový ty povrchové vlny, které cítím jako obava, divno, vztek. Jo, tam se nám střídají na té svrchní lince různý nálady, ale vnitru v hloubi duše cítím celou dobu vlastně klid. A z toho já nějak vycházím. Nevím, jestli je to věc věku nebo nějakých zkušeností s životem a touhle prací, ale já cítím klid, já cítím naději, že život se utváří pro nás, jako pro člověka velmi dobře tím, že vlastně Jupiter, Saturn, nejdříve jde Saturn, ten vytvoří nějaký systémy, schémata, Jupiter je začne naplňovat. Kdyby to bylo opačně, bylo by to mnohem náročnější, nemuselo by se taky stát z velký naděje vůbec nic. Takže já vkládám naději do saturnské preciznosti, do takové, to udělá z nás popelky. Bude rok Saturna, jo, a popelka nemyslím úplně ve smyslu chudoby, ale třídit hrách od popela. To, co se v prach obrátilo, z toho se nic už nevybuduje.
A to, co zůstává, ten hrách, ten má v sobě potenciál růst, klíčení, růstu, dalších plodů. Takže každý z nás takhle se mu převrhne ta ošatka a budeme třídit. Víš co, někdo to bude prožívat radostně, někdo bude mít pocit, že další újma, protože není množství, které by naplnilo jeho život. To zprůměrovaný divák, ale každý to bude prožívat po svým, ale globálně si myslím, že lidstvo se spojí a bude tahat za jeden pro vás, aby se osvobodilo. Osvobodilo od mnohého. Ty jsi už i dneska tady v průběhu dne měla klienty. Mm-hmm. Mění se trošku to, s čím lidé přicházejí? A s čím lidé přicházejí, prosím? Se svým životem. Uveď adresu, rodné číslo. Číslo bod. Ale tak s čím přicházejí? Přicházejí se svým životem, většinou se vztahovými záležitostmi, protože přiznám se, já nejsem odborník na společensko-politické události, ale na ty vztahové. Vztah k sobě samému, vztah s druhými, vztahy partnerské. Tudíž tam je pole orané. Politicko-společenské situace jsou pole neorané. Ale tak s čím přichází... No. A ti lidé to vědí, takže se už spíše obracejí třeba s těma vztahovýma věcma na tebe? Určitě. Ano. Protože čtou tvoje knížky, čtou tvoje horoskopy. Takže vztahové záležitosti. Základem vztahů je vztah k sobě samému, protože to je základní vztahová kvalita. A na základě toho se vztahujeme k druhým, nebo oni k nám. Mm-hmm. To znamená, to, co druhým umožníme, to z nich dostáváme. Proto je úžasné vidět, jak ve vztahu je vztah a ti dva si téměř nic neumožní, protože kvality jejich vzájemnosti versus kvalita vztahu každé té individuality k sobě je náročná, složitá, nerozvinutá. Pak se oddělí, protože toho pekla už bylo moc, každý bude mít jiného partnera a tam to najednou funguje. Ne proto, že se k sobě více hodí, ale protože následkem toho, čím si prošli, zjišťují, že vlastně si mohou umožnit sami sobě mnohem více, dovolit si mnohem více prožitku s druhou bytostí. A tady jsme u toho oddělení. A najednou ten vztah začíná být funkční, radostný, naplněný. Takže to je zřejmě moje hlavní náplň. 80% toho, co vlastně jak pracuji s klienty. Pojďme ještě chviličku u těch vztahů zůstat, protože samozřejmě vím to i ze zkušenosti z Goša videí a tak dále. Je to, co lidi zajímá v podstatě nejvíc, protože tam je ta největší suma i bolesti, i potenciální radosti. Ty jsi řekla, že se můžeme někdy ke vztahu propracovat dalšímu, kde už to děláme líp, ale můžeme se někdy vrátit do předchozího vztahu s tím, že to děláme líp? Můžeme si to po naučení vzít i do téhož vztahu? Můžeme. Proč by jsme nemohli? Protože mnoho těchto vztahů se navrací. Ano. Třeba protože potřebovali ti dva každý zkušenost někde jinde, protože jejich vývoj v rámci vztahu i vývoj individualit se dostal do slepé ulice a nerealizoval se, začalo se to rozpadat. Takže si každý šel nabrat zkušenost jinam, zkušenost třeba natolik složitou, že teprve na základě toho docenil toho předchozího partnera, ocenil jeho snahy, jeho možnosti pro sebe, uvědomil si lásku, uvědomil si, najednou měl srovnaný hodnoty, takže lze to. Váhám, zdali mohu položit otázku. Nakolik odbornice na vztahy dokázala v životě uplatnit své zkušenosti na své vlastní vztahy? Z toho se právě rekrutovaly ty zkušenosti, protože já moc nevěřím na terapeuty, co neprožili. Hezky. Ne, že by byli méně zdatní, ale
Ono je potřeba v práci s člověkem, zvlášť když se rozkrývají ty nejjemnější struny a nejbolestnější místa, tak mít soucit, mít pochopení. Italové na to mají takové úsloví, jo, já tam byl, nemusíš už mluvit, já tam byl, ve smyslu, taky jsem už někdy padl na úplný dno a nevěděl, co dělat dál a měl pocit, že všechno skončilo s tím vztahem. Takže jo, prošla jsem si mnoha fázema růstovejma, ale zároveň jsem, nebo se snažím o to, o soucit s ženou, která přijde, má obrovsky bolavý srdce a já jí nejen chápu, ale i cítím, co se v ní děje. A samozřejmě pak je tady další moment, teda tarotu, horoskopu, pojmenování, zobjektivnění těch skutečností, ale ono je potřeba zobjektivňovat opět s laskavostí a soucitem, protože ty věci se mohou říct, vystřílet to jak náboje, dávka ze samopalu a toho člověka úplně ještě jako úplně dorazit, no, tak se nemůžete divit, že jste takhle dopadla. To dělají někdy i lékaři, jako vynadají tomu pacoušovi. Z tebe jde dneska, Markétko, takový zvláštní klid a mír. Já jsem si slíbil v posledních videích, že budu uměřenější, že do toho budu méně vstupovat. No, klid a mír, ale určitě, protože co jiného nám teď pomůže? Strach, obava, lítat vody zdi ke zdi. Každý by v sobě měl zažehnout ten klid a mír, protože to je konec konců to jediný, ten vnitřní svět, kde to může být v pohodě, v nějaké jistotě. Navíc máme, včera jsme měli první adventní neděli, dneska je úplněk, takže to jsou energie, ve kterých se lze plný nasvícení scény, to znamená usebrat, zjistit, jak na tom jsem. A já ty 4 adventní týdny už roky prožívám v klidu, nejen protože se to doporučuje, ale i proto, že ono jsou to pomyslné, je to ten pomyslný uplynulý rok. První adventní týden je pomyslný uplynulý rok, pomyslný uplynulý, uplynulá zima, druhý adventní týden jaro, třetí léto a čtvrtý podzim. A ten vnitřní klid potřebuješ k tomu, aby sis hodně dobře chytil přes symboly, přes pocity, přes vzpomínky. V tomto roce takové ty hodně složité situace. A tohle nebyl jednoduchý rok, takže to už se brání. Ten klid slouží k tomu, aby člověk pročistil, zvědomil, pochopil, odložil, odpustil, propustil všechny stavy, které v tom roce jeli, a tím si udělal místo pro rok nový. Ten nový rok, samozřejmě 24. štědrý den, tam je skvělý zažít to vánoční kouzlo, protože je to opravdu kouzelná noc, tudíž je dobré si přát a přát si moudře. A pak 12 dnů a nocí symbolizuje 12 následujících měsíců. Takže 25. je leden, 26. únor, 27. březen. Tam je hezký si zapisovat třeba sny, protože jsou to takové ty věštecké sny do toho dalšího roku. A samozřejmě je výborné reálně integrovat do každého toho dne to, co chceme prožívat v tom příštím roce. To znamená radost, dobrý jídlo, se ukazuje jídlo, což si nikdo neodpustí, že během Vánoc, ač je čas kozoroha. Čas střídmosti, to je paradox, a rozvoj vnitřní bohatosti. Sport, procházky, bejt s lidma, povídat si, tvořit, něco se učit, protože takový ten rok, jak ty lidi klesnou znaveni s těma mísama cukroví k pohádkám nebo k televizi a celý den jedou tu předžvíkanou stravu, tak oni pak mají ten rok takovej zase ten samej, takovej nějaký, jo? Nebo vlastně jsou zajetý v nějakých svých kolejích, kterých třeba nejsou úplně šťastný. Jsou odpojený v odpojenosti, v konzumní odpojenosti. I tak se to dá nazvat. Takže v těchto dnech je
Skvělé žít tak, jak bychom chtěli žít celý rok. Ty pohádky během těch Vánoc, mám pocit, že je to taková obrovská potřeba hladové duše. Protože v pohádkách, pohádky s náma mluví symbolickou řečí a velmi vlastně aktivují pod naše podvědomí. Podvědomí s náma komunikuje přes sny, takže ty sny jsou taky, že si člověk říká, ježišmarja, co mám v mozku. Ale když se naučíme řeči podvědomí, symbolice, tak porozumíme jak tomu, co nám podvědomí říká, nebo jak to tam vůbec vypadá v tom prostoru. Protože podvědomý stav tvoří naše reální situace. Jo? To znamená, my když chceme měnit stav podvědomí, tak je potřebujeme měnit v obrazech. Slova tam neproniknou. My si můžeme tisíckrát pozitivně myslet, čímž nespochybňuju výborný vliv afirmací třeba, jo? Ale pokud se budeme blbě cítit, tak mozek dostává velmi protichůdnou informaci, že jsem šťastná, to bylo, tak to ne, to je už možná lepší skvěle se cítit a i chvílema blbě myslet, to je méně škodlivé, než cítit se příšerně a vkládat afirmace s velmi pozitivním zněním. Je potřeba to v tomhle mít rovnováhu. Skvěle se cítím a vlastně adekvátně tomu, jo, ty myšlenky plynou. No, takže pohádky, oni, pokud jsou, to nejsou nějaký slátaně neúplný, ale opravdu se tam jde tou cestou toho hrdiny, toho světla, toho vítězství světla nebo dobra nad zlem, tak ono se to v nás tak zdravě uspořádá, ale je potřeba jim porozumět, jo? Když si vezmeme třeba nejoblíbenější pohádka Tři oříšky pro Popelku, tak ty tři oříšky, že jo, to je ten dar lesa, dar života, a v prvním ořechu byly lovecký šaty, což je mužský princip. V druhém oříšku plesovky, což je ženský princip, a ve třetím ořechu svatební šaty, což je sloučení, propojení mužského ženského principu, propojení ducha s duší, propojení vědomí s podvědomím, je toto sloučení, je to ta dualita na těch osách oddělená na tvrdo, ale je to to propojení, ta dynamická rovnováha v rámci nějakého vnitřního středu. A nebo to, jak vlastně všechny ty pohádky končí svatbou a pak žili šťastně až do smrti. Ono to takový absurdní, před většinou pozemskou svatbou to teprve celé začíná, ale pokud se sloučí duch s duší, pokud královna vládne na svém trůnci, král vládne na svém trůnci, proto Honza dostal ruku princezny a polovinu království. V propojení rozumu a intuice se vládne moudře. Jo, nemůže to být odděleno, samozřejmě spoustu pohádek nejdřív ukazuje tu oddělenost a pak to propojení. Tudíž myslím si, že o těch Vánocích v čase kozoroha, v časech určité strohosti přírodní, aby naše zraky nebyly otáčeny k mejdanu přírodnímu nebo jakémukoliv, tak vlastně ta duše nasává ty krystaly rovná podvědomí a ty pohádky potřebujeme. Potřebujeme, máme je dneska v téhle podobě, dřív se lidi sešli na přástkách nebo přebírání hrachu a povídali si. Tudíž si rovnali ty vzorce. Kozoroh je doba Vánoc a přelom roku, začíná nový kalendářní rok, ale tím nekončí astrologický rok. Nekončí tím sluneční cyklus, ten musí ještě projít vodnářem, rybami a pak 21. března vstupuje slunce do Berena, začíná nový cyklus. Takže my jsme v kozorohu, proto je i svým způsobem trochu nesmyslný nebo složitý dělat si předsevzetí novoroční, protože my v téhle době máme takhle naloženo a teď si tam hodíme a ještě budu stávat o dvě hodiny dřív a budu cvičit. Jo? A vydrží to, ani to nevydrží, ani to nestane třeba, jo? Vydrží to dva dny. Protože my neseme zátěž cyklu, která se nazbírala v cyklu od loňského 21. března a s ní vystupujeme na pomyslnou horu. Každý z nás má v sobě horu, kterou potřebuje zdolat během života.
A horu, kterou zdolává během mnoha životů, protože za jeden život se zas toho tolik nestihne. A tudíž my vystupujeme do vrstev, kde máme velký nadhled, odstup od druhých, ale tady ho potřebujeme, abychom sami v sobě ukotvili nějaký principy. Vstupujeme do skal, kde zůstaly naše srdce skamenělá, zamrzlá. Může to tak být. Tam mám ráda takové ty pohádky, kde se jde do skal, protože to znamená, že se jde do náročného vnitřního terénu. A taková ta rada, že jo, sezame, otevři se. Nebo dokonce do podzemí. Do podzemí určitě. Ano. Jde se pro ty poklady, které zůstaly uvězněny v podzemí. Poklady duše, které jsou v odštěpené části v nevědomí. A ta rada, většinou pro toho hrdinu, když už se mu otevře ta skála, je ale vezmi jen, kolik uneseš. A je to ta velmi dobrá rada, vezmi jen, kolik ta psychika unese. Kolik lidí nezvládne svůj život, protože si toho na sebe nabere moc. Nabere si moc práce s druhými, péče o druhé, řeší představy druhých o sobě. To jsou všechno v podstatě velmi atraktivní úniky od toho, jdi do svých skal, tam vyzvedni ty poklady, rozzař se jimi, protože ta záře v nejlepším slova smyslu infikuje to, co je uvězněno v těch skalách druhých. A tohle, když člověk udělá sám se sebou, tak udělal nesmírně mnoho i pro kolektivní vědomí, které neplní energií hádek, dohadů, vnitřních nějakých krizí. Tudíž pohádka je fenomén, který může nesmírně pomoct, ale potřebujeme si ji umět přeložit. A zase, neexistuje jedna verze přeložení. 10 lidí najde ve stejné pohádce 10 neskutečně výživných symbolů pro sebe. Jo, takže neexistuje nějaká šablona, ne, takhle to je. Tudíž pohádky přes Vánoce určitě ano. Co ti dokáže dneska ještě rozhodit, jestliže něco ano? Žofina? To je písek. Já jsem ji zavřela vedle. Jo. Žofinka, ona začne jako nervózně chodit a teď, že o tom dorozumění mezi náma může být složitější někdy, takže Žofka mě někdy občas rozhodí. To už máš hodně odpracovat. To už si asi byla hodně ve skalách. Já jsem možná v nervávně. Ne, tak Žofka mi před chvílí rozhodla, ale to stačí. Ona nás slyší. Ona nás slyší a ví, že mluvím o ní. Ne, Žofinka je úžasná, letos měla velkou zdravotní krizi, zaplať pánbu to přežila, takže skvělej pejsek, ale někdy mě umí rozhodit. Ty jsi poznamenala, že pro tebe je úplněk náročná doba. Můžeš něco říct k úplníku a něco k tomu, co tedy pro tebe to znamená? Ono je to náročný, protože dneska je úplněk v blížencích a já jsem blíženec. Ano. Úplněk je vlastně opozice světel slunce a luny. Ano. To znamená, luna je naplno nasvícená sluncem a je to jako kdyby nám naplno nasvítili jeviště, na které my si rozehráváme to své bytí. Takže 12 úplňků cyklicky to jede pořád dokola, to znamená, my máme 12krát do roka možnost podívat se při prudkém světle na to, jak si stojíme v té které oblasti, tak jak to jde s věrokruhem. Tudíž dneska je téma tohoto úplňku je téma komunikace a vztahy samozřejmě, schopnost zacílit do jednoho směru, schopnost najít svoji cestu. Jo? Je to ten střelec, který míří tím šípem do jednoho bodu, ale střelec umí taky, že jo, si představit mnoho procesů, podnětů, nápadů, které by rád zpracoval, vypracoval. Často se zarazí na tom, že ono nemít vůbec nápad, je těžký, ale mít strašně moc nápadů je neméně těžký, protože a co si teda vyberu? Jako v pohádkách, ale nesmíš si vybrat špatně.
protože tě to pak rozsápe ty ostatní. Takže, což je pak i taková určitá paralýza toho, spoustu lidí třeba ani nezačne nic dělat, protože ta neschopnost se rozhodnout, kterým směrem se vydat, je úplně vlastně zneschopný pro něco. Takže to jsou tato témata a mnoho jiných, že jo, blíženci, obchodní témata, témata slovo jako takové, protože teďkon opravdu já ten informační tok vnímám jako valící se takovou dusnou řeku a ono je potřeba najít zase energii slov ve smyslu jádra, vyjádřit se. Dřív... To mě nikdy nenapadlo. Vyjádřit se je od slovo jádro. Aby to mělo jádro. Ano, aby to vzešlo z té podstaty, zevnitř. Podstaty, která ano. Se rozroste v kvalitu. A to ano. Je... To je. Ano. Protože dřív, když přišli třeba příbuzní pro radu k někomu, tak on si dal čas na to, co poradí a přemýšlel, rozmýšlel. Nechal si i přijít, vlastně tu, aby mu přišla ta odpověď, protože tam byla obrovská zodpovědnost za to, jak jim poradí. Třeba stařešina nebo nějaký rodovej patriarcha třeba. Ale nebo říkám i příbuzní, nebo v rámci rodu, hlava rodiny, živka nám k tomu mluví. Tak opravdu tam to poškození znamenalo třeba vědomí toho, že jednak poškodí ty blízký, jednak samozřejmě utahne uzel na karmě. To neslo takovou odpovědnost říct druhému dobře, to jádro, že to dneska úplně zmizelo. Nebo ne úplně, ale hodně. Mě samozřejmě teďko napadla analogie prostě s tím, že v té současné těžké společenské situaci vlastně ti naši vůdcové bez pochyby do značné míry myslejí na svůj prospěch. Je to evidentní u některých. A vlastně tihle lidé si vůbec neuvědomují, že se za prvé zapisují do učebnic, do historie, a že po mnoho desetiletí bude jejich jméno skloňováno v negativních souvislostech. A za druhé, že tím přímo ovlivňují karmu svou, na kterou už to však oni nevěří, nebo ještě lépe, vůbec nemají kapacitu se tímhletím zabývat. Ale dovedla si mě do mírné nostalgie se vzpomínkou na doby, kdy ještě teda rádce, vůdce a stařešina uvažoval v té kategorii zodpovědnosti vůči božímu řádu a vůči své... Vůči klanu, vůči rodu, ano. Vůči rodině. Ano. Ono je to asi tím, že stát převzal... Pardon, jenom si dovolím dodat, a byl dokonce ochoten se obětovat. Dokonce i život za to položit. Protože věděl, že ta hodnota je vlastně jako souměřitelná. Promiň. Ono je to možná tím, že stát převzal příliš velké pravomoce zodpovědnosti za člověka. A tudíž jak to může dopadnout? A my jsme je delegovali. A my jsme dovolili, my jsme je odevzdali. Tak ono to v určité fázi mohlo být pohodlné. O staré se postarají domovy důchodců, o cokoliv se postará stát. O mrtvé pohřební služba. O... No je to tak. Je to tak. A vlastně zmizely rituály, zmizelo to. Proto jsme tak odděleni. Jo, zmizela ta sounáležitost. Já si nedělám iluze, že když žili v chalupě tři generace, že to nebylo náročný jinak. Ale byl vytvořen systém, kdy se ti lidé o sebe postarali, pokud... Svaní mi telefon, já se omlouvám. Pokud ty vztahy jim to nějakým způsobem se pěstovaly, ty vztahy jim to dovolovaly. Což dneska nikdo moc ani nemá. Tudíž dneska se tady rozhoduje o našem zdraví nebo nezdraví, jak se máme cítit, jak se nemáme cítit. Je to logický důsledek, o tom je i ta svoboda, že člověk je zodpovědný za své zdraví, protože je absurdní si myslet, že když se mi udělá podivně z mého vlastního bytí, že si sednu na středisko a někdo mi to vyřeší. Jo, on možná uleví fyzickému projevu, ale té duši? Jednou řekl Petr Velichovský na Gošárně už před pár lety větu, která
mi hluboce utkvěla, a sice opravdu si myslíš, že existuje někdo, kdo tě zná lépe než ty sám sebe? Opravdu si myslíš, že existuje někdo, kdo ti dokáže poradit než ty sám sobě? Hluboce to na mě tehdy zapůsobilo, protože jsem si uvědomil vlastně absurditu stavu, kdy jdu za někým, aby mi řekl, co mám dělat. Co mi je? Co mi je? Co mi je? Prosím vás, kdo jsem? Co mi je? Ale ona, ta medicína současná, holistická, nebo ano, to, co už se dneska vlastně začíná tvořit nově, ona taková je. Řekněte mi, jak žijete, a já vám poradím, co vám je, nebo co s tím dělat, jak se může ulevit, doslova odpustit. Takové to stěžování, zase to máš v tom slově, stěžování si na středisku, stěžuji si svoji cestu, tam je ta tíha, čím víckrát to řeknu, mě zase blbě, já zase tohle, tak zase si to ještě tu duši nabalím, takže ono je to i v těch slovech velmi, velmi. Má se žít jedno duše, jeden duch, a pak se člověk nezakomponuje. Ježiš, poslyš, já miluju tyhle slovní významy skrytý, ale ty jmenuješ významy, které by nikdy nedošly. Jednoduchý, wow, já třeba miluju zázrak, za zrakem, existující však mimo obvyklé smyslové vnímání, ale jednoduchost je výborný. No protože ono, když jdeme s tím proudem, jsme napřímo, ano, ale teď to musíš znát, že jdu do předsíně, slunečný den, ukáže se mi před vnitřním zrakem deštník, xkrát jsem nevzala, začalo lejt, vemu, vím, prostě ono je to nakonec, a to není pasivita, tak dobře, tak si mě veďte jako loutku, ale je to to propojení se s intuicí, propojení se s duší. Teď ona, kdo lépe nás zná a kdo ví lépe, kudy nás má vést, protože rozum, on je jaký připojený, ale rozum je zvyklý, taky balín sedí vysoko, že jo, nejvejš, tak má prostě pravomoc, ale on vyhodnocuje na základě, je to pro mě výhodný, není to pro mě výhodný. Výhoda vyhodnocená rozumem, který vlastně komponuje se zkušenosti odžité a zkušenosti společenství a přečtené, tak výhoda vyhodnocená rozumem se za prvním rohem může změnit v obrovskou nevýhodu a jsme daný zase na začátek. A tohle si můžeme protočit xkrát v mnoha situacích. Duše vyhodnocuje na základě nebuď pohodlnej, nebuď línej, jdeš teď do kopce, ale staneš v místech, kde najednou pocítíš tu radost bytí, to, jak je to naplněný, to, jak je to krásný, jaký je život dár. Takže to propojení se s duší, jednoduchost s duchem, to je hodně důležitý. Takže a k tomuhle všemu já se domnívám, ptal jsi se mě dneska, že nejsem dneska ostrá jako břitva, ale říkám, je předvánoční čas, ale hlavně my se k tomuhle všemu vracíme. Protože já to teď opravdu vnímám jako babylonskou věž, že každý prostě vrhne do toho prostoru obrovské množství informací a kdo se v tom má orientovat. Jdeme k jednoduchosti i z jednoho důvodu. Lunární uzly, což jsou ty karmické nádoby, lunární uzel, karmická nádoba, která se potřebuje vyčerpat, a lunární uzel vzestupní, dračí hlava, dračí ocas, to je taková směrovka, kudy dál. A pro každou jednu bytost? No každý máme nativně nějak ty lunární uzly, ano, a pak jsou transitní, ty jsou pro nás, pro všechny. Ano. No a momentálně je tato osa právě na mezi blížencem, v blížencích je vzestupný lunární uzel a sestupný je ve střelci, ještě tam bude někdy do března 22. Jo, to teď nevím, jestli bych se musela podívat. Ale do jara ještě tam bude dost dlouho. A znamená to střelec, to je takový ten, jsem všude zdejší, světový, potřebuji pořád někde. A tam se to vyprazdňuje. My se symbolicky, ale zjevně už i reálně vracíme od globálního k lokálnímu. Jo, to jsou ty blíženci. To znamená, to, jak nás zajímalo, co se děje na druhém konci světa, ono to přestává mít opodstatnění, protože my potřebujeme zjistit, co se děje
tady u nás teď, a u nás teď myslím v sobě, doma, v naší zemi. Jo? Tady teď takové to, vyjedu si někam a zapomenu na všechno, biznis z pláže. Je to, já jsem teďkon četla o ženě, která zvyklá cestovat, biznis pláže, a nakonec díky covidu uvízla někde, kde může jenom koukat do pouště. A je to taková ta symbolika, tak dívej se teďkon absolutně izolovaná na poušť svého vnitřního světa. Samozřejmě cestování je úžasný, prožitky, uvědomovat se v různých typech energií, nechat se inspirovat tím, kdo tam žije nebo co tam vidíme, ale pak je potřeba přijet domů a něco z toho vytvořit. Takže každému se teď takhle symbolizuje. To jsou ty proměny. Jo? Každý si teď mohl zjistit v té určité izolaci sám sebe. Tam je spoustu materiálu, který teď budeme zpracovávat. A tudíž jsem si střihla teď niť. Jo, lunární uzly. Takže my teď máme docela dlouhou dobu. Mě se totiž udělalo blbě na chviličku, možná si to ucítila, ne? Ale dobrý, už je to dobrý. Vodu? Ne. Jak jsi o tomhle mluvila, tak se mi udělalo na chviličku špatně. To je zajímavý. Je to velmi silná doba. Hořčík? Ne, hliník. Hlín, ten se odstřeba do no, právě. Lunární uzly, já jsem to nikdy v životě neslyšel. Já jsem na tohle téma napsala knihu Ostrá dračí stezka na téma pohádky, kde jsem elaborovala, jsem napsala pohádkovou cestu. Ano. Ta už vyšla před časem a jsou tady rozebrané vlastně pohádky mých velkých oblíbenců Erbena, Boženy Němcový, protože rozbory pohádek, že hodně se rozebíraly pohádky cizích zemí, ale já jsem nějak pocit, že máme úžasný pohádky a že to předání je tam tak zásadní pro nás, pro Čechy, že jsem rozebrala naše pohádky. Někdy to používám jako orákulum. V podstatě teď, když to orákulum, že, tak to otevřu na někde a zahledím se a je tady zrovna pohádka Hrnečku vář. Navařeno, až se nevejdem do chalupy. Za každou myšlenkou je uvolněna příslušná dávka energie, která sytí to, co je předmětem setrvalého přemítání. Vše, čemu je přikládán příliš velký význam a je námi takto permanentně syceno, časem naroste do obludných rozměrů a chová se to opět velmi podobně jako kaše v chalupě. A přikrytí pokličkou rozhodně nepomůže. Je potřeba, aby přišel někdo, kdo vyřkne razantní dost. Aby se v chalupě našem vnitřní prostředí opět nastolila rovnováha. Můžeme to použít na tuto dobu. Je potřeba říct dost, nenechat narůstat kaši do rozměru, že pak budeme sedět na komínech sami v sobě. Nebo to je tvrdá symbolika. Takže navařila se kaše oddělenosti od sebe sama, převzetí kompetentnosti. Ona to původně měla být potrava, ale i dobrého pomálu. Potrava, otrava. Máme ty hru se slovy, je úplně k blížencích, to jsou slova. Je potřeba převzít zodpovědnost i za své strachy, obavy. Spřátelit se s nimi, udělat si s nimi jako vnitřní posezení, přizvat je ke stolu. Dřív se lidé klaněli božstvům, přísným božstvům, kterých se báli, přinášeli jim obětiny, aby si je naklonili, usmířili, nebo aby od nich měli klid. To dneska se nic takového neděje, takže my potřebujeme se svými strachy sednout kolem kulatého stolu a promluvit si každý sám za sebe. A na to na všechno je teďkon čas. Takže myslím si, že nás nečeká úplně ze dne na den převrat. Všechno je jinak. Ale že začneme jinak přistupovat k sobě ve svých domovech. Což je tělo, což je domov, což je vlast. To je náš domov. Asi. Samozřejmě svět, planeta, jo? Sluneční soustava. Ale ono je potřeba to uzdravit tady, aby se to mohlo rozšiřovat správně směrem ven. Napadá mě ještě termín pozornost, aktivní pozornost, vědomá pozornost.
nelelkovat, nebzučet v průběhu toho dne, jako spousta z nás dělá, ve jménu takzvaných úkolů, takzvaných pseudomyšlenek, zacykleností, ta vědomá přítomnost. A pak teprve spatřuju, vidím. Určitě taky je to skvělé, když se dostane člověk do stavu, kdy neřeší minulost. Ona se, pokud je potřeba něco pročistit nebo uvědomit si jinak, ona se přihlásí sama. Minulost. Minulost. Uh-huh. Jo, v podobě situace, kterou můžu řešit stejně, anebo už ji můžu řešit jinak. To znamená, v tu chvíli má minulost opodstatnění, protože mě učí, hele, neudělej stejnou chybu. A přítomnost, no a budoucnost, sedíme na hliněné kouli se žhavým jádrem a letíme vesmírem jistoty. Když se řekne jistota, peklo se prý směje. Co říká? Takže ta jistota toho, že člověk rozvíjí svý talenty, svý dispozice, své sebevědomí, vědomí sebe sama. Já ho vnímám jako takovej stůl, kde jsou vyloženy poklady, které má pro nás naše duše. A jsou to kvality, kterých jsme dosahli v minulých bytích, kvality našich předků, jsou to talenty, které se potřebují zase rozvíjet, jsou to nástroje, které jsme získali po těžkých poznáních. Toto všechno je nám k dispozici, to je to znát sebe sama. A proto je dobrý sedět na té hostině ducha svého způsobem, že se k sobě dostáváme, že nás neblokují strachy a zloby, zlosti, sebeničení, sebetrestání. Tudíž v okamžiku, to jsou ty dary od těch dědečků přestrojených těm hloupým honzům, to znamená, hloupý se řekne v italštině limitado, limitovaný. Omezený. Česky. Omezený. Ano. A my ta omezení potřebujeme nechat klesat v sobě, abychom mohli využívat nástroje poznání, vlastních poznání. My se můžeme dostat k úžasným situacím, ale pokud se budeme bát, tak je neproměníme do reality a neobohatíme své bytí jakýmkoliv způsobem. Takže sebevědomí, vědomí sebe sama a znalost svého osudu, kterou samozřejmě to je rámec, který nám dává horoskop, to znamená znát sebe, to znamená znát svůj příběh, najít svůj příběh a žít ho v součinnosti. Jo? Profňukat život, že žiju toto, ale já měla představu, že budu úplně někdo jiný, to je vyhozená inkarnace, protože život žije nás, my jsme protagonisté, čím lépe se známe, tím lépe může skrze nás být prožita ta substance, to, čemu dáme tvar v realitě. A plakat nad tím, že jsem chtěla žít to, co má soused, je nesmysl, protože my nevíme, co on musel projít, aby mohl žít to, co žije, a ani nevíme, co bude pak. Hlavně, jaká je ta opravdová kvalita toho, co on žije. Jinak je to zvenčí, jinak je to zevnitř. Ale určitě. Proto ta vnitřní kvalita, a to se zase dostáváme k tomu, co je teď potřeba zkvalitnit to vnitřní. Proto se navracíme ze světa domů, abychom zkvalitnili i ten Honza, se nakonec vrátil, aby ty prožitky a poznatky vlastně uplatnil doma. Tudíž k tomu je určen tenhle čas, nejen k tomu. To je ten můj úhel pohledu, na který jsi se ptal.